vítejte u dalšího mýho videa, tentokrát je tu tutoriál na tohle drogerkový líčení, tady ty kouřový bronzový oči a já doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Hydratační krém už jsem dávala, já teda žádný drogerkový nemám, použila jsem od Benefitu a teďka teda přejdeme na bázi pod make-up, já tady mám zase Catrice Prime and Fine, překvapení. A já jsem si na zkoušení koupila takový fakeový beauty blender z DMK, už ho mám namočený, těžko říct, jestli se zvětšil, ale je strašně gumový. Takový zvláštní, divný, tvrdý. A použiju make-up od L'Orealu Infallible, tohle je ten matující a já mám odstín 22. A zapracuji to tou houbičkou. Efekt si myslím, že je dost podobný, akorát to je strašně nepříjemný pro mě, když jsem zvyklá na ten originál. Jako korektor a rozjasňovač budu používat od L'Orealu taky, je to Lumi Magic, je taky to pero. A odstín mám 1 light. A teďka to celý zapudruju pudrem od Rimelu a tohle je 001 transparentní. Jako bronzer tady mám od Dermacolu, to je ten dvojitý, ten třpitivý a ten matný. Na to tmavší tmavou hnědou začnou konturovat ty lícní kosti. Tvářinku tady mám od Catrice a je to 40 Think Pink. A protože nemám žádný rozjasňovač z drogerky, tak použiju tady z té Makeup Revolution London palety nějaký jemný třpitivý stín. Teďka si tady upravím obočí tuškou od L'Oreal. Je to Brow Artist Designer a je to v odstínu 303. Začnu klasicky od spodu vykreslovat obočí. A nějakýma matnýma stínama z té paletky ještě dobarvím to obočí. A vezmu korektor od Catrice v odstínu 020 a vyčistím a rozjasním ze spodu to obočí. Já jako bázi pod oční stíny použiju ten rozjasňovač od toho L'Orealu, co jsme použili předtím, pod oči. Oční stíny použiju od Makeup Revolution, to tady ta s těma neutrálníma barvama. A jsme tady tuhle druhou, tu matnou hnědou, jako základní barvu. A začnu takhle rozmazávat směrem k obočí. Teďka vezmu tady tu odstín tmavší hnědou úplně na spodku té řady.
Teďka na pohyblivý víčko nanesu tady tu bronzovou. A teďka do toho vnějšího koutku zase přidám matnou černou. Tak do vnitřního koutku dám třpitivou bílou a do té linie řez dám tu bronzovou, co jsme použili na to pohyblivé víčko. Udělám linky s gelovými linkama od L'Orealu. A oči zakončím řasenkou od L'Orealu Miss Manga. Nárty tady mám od Essence XXL Long Lasting Lip Gloss, ten matný v odstínu 05 Velvet Rose. Takže ten make-upový look máme hotový, já myslím, že se to povedlo. Jediné, co mi teda dělalo fakt velký problém, je vrátit se k těm produktům na obočí, protože to obočí mi s těma produktama z drogerky fakt moc nešlo. I v drogerce najdete hodně kvalitní věci, ale zase jsou naopak věci, ke kterým bych se nikdy nevrátila a určitě zůstanu u těch dražších. A zase dám odkazy dolů na můj Facebook a Instagram, kde mě můžete sledovat. Tak se mějte hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj!